Na motokrosové trati udělal své první závodnické kroky i Jaroslav Huleš. Vlastně jsem jezdil motokros, až jeden den náhodou mi řekl Staša, že jedu na závody silniční, abych jel s nima se pojak jsem se jel podívat. Potom vlastně malý Bohu začal jezdit silniční závody a tak jsme si nějak domluvili, abych to zkusil taky, no a už jsem tam zůstal a už není návrat. Co tomu říká maminka? Je, maminka, to ani nevím, ale myslím si, že už si na to zvykla, že jezdím závody a že už jí to nějak nepřijde. No, závodění fandím mu, ale mám hrozný strach. Zlatým hřebem nedělního odpoledne v Mostě se stal závod 125. S nedávným přesednutím ze značky Aprilia na výkonnější Hondu viditelně v této třídě ožil Jaroslav Huleš. Při samotném startu se však postaral o nemalé vzrušení fanoušků. Vyrazil totiž kupředu tak rychle, že jen málo kdo věřil, že nešlo o předčasný start. Záznam však později potvrdil, že český závodník reagoval na samé hranici regulérnosti. Současný pátý jezdec průběžného pořadí Evropského šampionátu silničních motocyklů třídy do 125 cm kubických brilantní jízdou zvyšoval kolo od kola svůj náskok. Za ním bojovali o další místa nastupních vítězů především Italové. Na Aprilii číslo 4 se řítil kupředu Valentino Rossi. Úspěšně za sebou nechával své krajany Petita a Omarinina. Huleš dominoval už v sobotním měřeném tréninku, kdy si zajistil s téměř sekundovým náskokem pole position. Po raketovém startu zvyšoval v neděli talent z Čimelic svůj náskok před svými pronásledovateli v průměru o 1 vteřinu na kolo. Při tomto 19-kolovém závodě se opět potvrdilo správné rozhodnutí o letošním přestupu do stáje Rubato, která mu jeho Hondu připravuje. S konečným náskokem 11 sekund a bez chyby si dojel Jaroslav Huleš v 8. závodě mistrovství Evropy pro Zlatý věnec. Letošním největším úspěchem na domácí trati udělal Jarda radost nejen svým fanouškům a mamince, ale především své přítelkyni. Bylo takové překvapení, ale fandili jsme mu, tak vyhrál. Jaroslav Huleš na Hondě! Ano, potlesk za první místo patří Jaroslavu Hulešovi. O druhé a třetí se rozdělili Italové Valentino Rossi a Paolo Tessari.